Krásný den, dámy a pánové, pane primátore, vážení hosté. Vítejte na podnikatelském meetingu v rámci oslav 700 let města Zlína. Tuhletu krásnou akci pořádá statutární město Zlín skrze svou příspěvkovou organizaci Živý Zlín, kulturní a kreativní centrum a organizací byl pověřen Zlínský kreativní klástr. A jak se na úvod říká, je nejlepší pozvat pořadatele, takže já poprosím pana primátora, aby sem přišel za mnou, aby vás pozdravil, protože to je symbolické a určitě se to má a v tuto chvíli je to nejpříjemnější. Prosím mikrofon, dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem strašně moc rád, že vás tady vidím, že jste tady v tomto opravdu plném počtu, všechny stojí obsazené, což je úplná paráda, že opravdu ten první podnikatelský meeting, který letos máme, spojený opravdu s oslavami měst o první písemné zmínce, která byla před 70 lety, už tím, že tady jste, tak by má ten předpoklad, že bude úspěšný a já věřím tomu, že to bude zahájení takové té tradice, abychom se společně potkávali, jak už město, tak univerzita, tak vlastně podnikatelé dohromady, protože, jak už všichni víme, město Zlín je od jak živa podporováno, ještě řeknu, rozvíjeno ve spolupráci s podnikatelskou sférou a vlastně bez té symbiozy, která tady musí za mě být, tak prostě se stejně dál nepohneme a opravdu to město Zlín za mě má co nabídnout a měli bychom v této spolupráci pokračovat a ukázat všem, že prostě Zlín je to město, kde se dobře žije, kde má smysl být a kde má smysl trávit ten rodinný život. Já jsem strašně možná vidím opravdu spoustu i významných řečníků. Chci za to poděkovat, že přijali toto pozvání. Samozřejmě děkuji všem pořadatelům, ať už je to Zlínský kreativní klastr, tak Živý Zlín, za to, že tady můžeme být i za tu organizaci. A věřím tomu, že dneska to pro vás bude velmi přínosné a ten Zlín posuneme zase o kousek dopředu, protože víme, že v současné době, kdy opravdu, co se týká například výrobků, máme opravdu takřka všechno, ale ty výrobky se odlišují opravdu inovacemi, případně designem. Tak jak jsme to řešili na nedávné otevřené výstavbě stole zlínského designu, tak tam jsme právě přesně toto řešili, že ty výrobky se odlišují těmi inovacemi, tou funkčností, to, co ve finále tady ve Zlíně všichni umíme, protože opravdu víme, že že univerzita například má kreativní obory podporující právě tyto inovace, takže opravdu jsem rád, že tato spolupráce funguje. Je potřeba za mě ukazovat, co ten Zlín a obecně ten zlínský region má a prostě to podporovat a ukázat se, že na té mapě nejen města Zlína, ale například i celé té Evropy prostě máme co nabídnout a ukázat těm lidem, že ve Zlíně se žije dobře a což dokládá opravdu, jak vidíte, je hezké počasí, se podíváte s tady má spousta zeleně, tak jak to bylo vždycky historicky nastavené od dob Tomáše Bati, že ve Zlíně je ta unikátní snaha vyvážit ten pracovní čas tím volným časem, aby člověk byl žil v té symbioze, nedostal se do toho vyhoření. Případně, jak už asi všichni víte, jak Tomáš Baťa se nebál postat své vrcholné manažery, jak se říká, k lopatě, prostě aby tu hlavu fakt chvilku vypli za stejný plat, který mívali, aby se pak vrátil zase na čerpaní a s tou čistou hlavou, že můžou fungovat dál. Prostě tady opravdu máme na co navazovat. A já věřím tomu, že i dneska si vyslechnete spoustu věcí, co vám vlastně pomohou do budoucna toho rozvoje a věřím tomu, že i se budeme potkávat takto dále, protože bez té společné spolupráce ten z ním prostě neposune a myslím si, že to je to, co všichni chceme. Takže moc krát děkuji za to, že tady jste a věřím tomu, že tu nejsme jakoby poprvé a naposledy v rámci podnikatelského meetingu a že tím dneska zahujeme určitou tradici a budeme se potkávat ideálně každý rok. Děkuji vám. Já taktéž děkuji. Ono je to až trošku neuvěřitelné, co se stalo z malého městečka, o kterém se psalo v té první písemné zmínce z roku 1322, a to v listině Eriku Egerberga. Když se jako podíváte teďka ven, tady z té galerie desítky, opravdu vidíte ten nádherný výhled. Já myslím, že v té době si vůbec nikdo nepředstavoval, co z toho vznikne. A nebo jestli jo, tak to byl vynikající podnikatelský záměr a jestli takhle měli myšlenky do budoucna, tak doufám, že se i vám podaří dneska mít takové vize do budoucna, co se Zlínem a kam s ním dál. Ono základní myšlenkou oslav je vlastně ten fakt, že největší hodnota města je v těch lidech, kteří tady jsou. Ať už jsou to lidé, kteří se tady narodili, jsou rodáci, nebo jsou to lidé, kteří ten Zlín přijali za svůj, to znamená, že byť se tady nenarodili, tak mají tady svoje podnikání, svoje rodiny vychovávají tady a spoustu dalších, tak právě ty obyvatelé jsou tím největším potenciálem toho krásného města a toho rozvoje dál, což jste vlastně i vy, které vás tady vidím a samozřejmě moc ráda vítám, protože to je i odznak toho, jak to město funguje, protože bez podnikatelů
a bez toho, aby tady něco produkovali, by ani to město nemohlo vzkvétat. Tak to funguje od pradávna. Výročí se snaží taky ukazovat město Zlín jako hodnotu prostřednictvím různých akcí, projektů, taky v průběhu celého roku máte možnost se na nich podílet, od umění přes design, sport, architekturu, ale také podnikání. A právě to podnikání je teď tady v tuto chvíli na tomhletom podnikatelském meetingu. Akce vlastně prolíná dvě významné události ve městě, je to 100 let zlínského designu a Zlín Design Week. Myšlenkou je také protnout vlastně tu minulost, přítomnost a budoucnost na takovou jednu linku. Abyste třeba tady společně, protože ty meetingy jsou o tom, abyste se pobavili, abyste opravdu přišli s tím, jak bychom to město mohli zase posunout dál. V té první dnešní části odpoledne nás čeká téma filozofie a podnikání, společnost a podnikání, tedy takové filozofické pojednání o stavu společnosti, smyslu podnikání, společenské odpovědnosti firem a také občanů, humanizace lidské práce a dál. A dovolte mi sem pozvat prvního z řečníků, což je ex-ministr kultury a zahraničních věcí České republiky, pan Lubomír Zaorálek. Jdete první, ano. Velké to překvapení. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem moc ráda, že jste přijal pozvání. Já jsem měla takovou tu možnost při obědě si vyslechnout některé vaše myšlenky a takové možná střípky z vašeho života. A mě tam zaujala jedna krásná věc, že vy vlastně v tuhletu chvíli vnímáte, když jste řekla takhle, že věci jakoby z regionálního pohledu. Ale začíná to první tam, že vy jste teda z toho Moravskoslezského kraje, takže první jste bojoval za to území, které vám je vlastní. Nicméně pak jste se dostal do politiky a najednou se vám ten region trošku zvětšil na celou Českou republiku. Takže tohle to je krásné přirovnání možná i pro ty Zlíňáky, když to tak vezmeme, protože tady je spousta patriotů. Takže budeme teďka bojovat za Zlín a až přesáhneme ten region, tak potom za tu Českou republiku a možná potom ten Zlín posuneme ještě i za hranice dál do toho mezinárodního prostoru. Já mám na vás i možná trošku dotaz. Co nás dneska v té vaší přednášce čeká? Ježiš, to ještě nevím, ale něco řeknu. Já to vlastně nikdy úplně nevím dopředu, ale si to nepíšu, ale snad jsem schopen k těm 700 vám něco sdělit. Teda já jsem přesvědčen, když mě necháte chvilku mluvit, tak něco bude. Určitě. Tak v tom případě teda myslím si, že můžete, jestli chcete zaujmout křeslo, já se sednu taky, tím pádem naše výškové rozdíly se naprosto vyrovnají. Tak. A můžeme to zahájit. Mohu? Děkuju. Tak já vám přeju příjemné odpoledne. Já bych chtěl poděkovat za to pozvání do Zlína. Mě dnes potěšilo, že jsem poznal vilu Huga Vavrečky, protože já teďka v Praze na Filozofické fakultě mluvím o dějinách diplomacie a o jednání v Paříži a Versajské smlouvě v roce 1919. A Hugo Vavrečka byl národohospodářský expert, který za Československo se účastnil právě téhle pařížské konference. A ona to byla hrozně zajímavá postava, což asi vy bez pochyby víte. Později se stal velvyslancem v Maďarsku. Takže i v té diplomacii sehrál velmi zajímavou roli a samozřejmě také u Bati, ke kterému se pak vrátil. Takže jenom říkám, že já děkuju za to pozvání a za tu možnost teda poznat vilu, ve které, jak vím, přespal i malý Václav Havel. Takže za tohle děkuju. A jinak, když jste říkala, že se mi to Česko stalo tím regionem, jestli dovolíte, já bych začal takovou historkou. Vlastně ještě před časem jsem byl služebně v Chicagu a tam mi do programu dali setkání s krajany. A to se vyvinulo tak překvapivě, že v průběhu toho večera se mě každý ten další krajan ptal na podmínky, jak by to bylo, kdyby se chtěl vrátit do České republiky. Na mě to udělalo samozřejmě velký dojem, když jsem zjistil, že hlavní téma večera setkání s krajany je návrat do České republiky. A samozřejmě, že to na mě působilo dobře, jsem si říkal, tak to znamená, že ti lidi vnímají Česko jako zemi, do které je, že prostě o tom přemýšlí se vrátit, takže jim ta země připadá přitažlivá. Že vlastně jim některým dokonce připadá, že už nic nebrání tomu, aby se do té země vrátili. To má samozřejmě celou řadu důvodů, ale které jsou i praktické, já nevím, je to otázka zdravotnictví v Americe a v Česku a tak dále, ale já to říkám proto, že je pro mě tohle jakýsi dobrý výsledek těch let, které máme za sebou, protože já jsem měl to štěstí, nebo to byla spíš práce, že jsem měl možnost projet celou řadu zemí v Pobaltí, v Balkánu a vy dobře víte, že z těch zemí strašně moc lidí odešlo.
Jako když si vezmete někdy dokonce čtvrtina obyvatel, stovky tisíc, 800 tisíc, když si vezmete Chorvatsko a další, a stejně po Baltii. A takže vlastně člověk si nemohl uvědomit, že z těch postkomunistických zemí, vlastně v tom období těch posledních 30 let, že vlastně spousta a především mladých lidí odešla. Protože ty země z různých důvodů pro ně nebyly dostatečně přitažlivé. A já pokládám za určitou šanci, že tohle neplatí pro Českou republiku. Že dokonce v případě České republiky člověk nachází tu tendenci se do té země vracet. A dokonce to nejsou jenom lidi, kteří jsou tam jako na stará kolena, že se vrací. Já dokonce, když tady máme ty startupy, tak jsem před 10 lety potkával mladé české podnikatele v New Yorku, v Americe a teď je potkávám v Praze. Oni se dokonce vrací i ti, kteří dělali biznis, dokonce velmi často velký biznis, úspěšný, tak je to něco táhne zpátky do Česka. A to je pro mě teda to, co mi připadá podstatné, že ta země je přitažlivá. A dokonce i pro ty mladší. To znamená, jakože ti dobří holuby se vracejí. To nevadí, že lidé odcházejí. Odcházejí ze Zlína, odcházejí z Ostravy a oni se ale ku podivu vrací, protože ta země vlastně, ať můžeme být jakkoliv spokojení, nespokojení, ona přece jenom, a to dokonce i v srovnání s těmi ostatními zeměmi tady, které jsou za tou bývalou železnou oponou, ona přece jenom dává těm lidem pocit, že to stojí za to se vrátit. To mi připadá, že je důležité. A proto mi připadá, že je také důležité, jak ta země se vyvíjí nejenom hlavní město, ale jak se vyvíjí i ty další části té země a ty další regiony. A jestli i oni nabízejí to prostředí, do kterého se ti, co se tu narodili, rádi vrací. Což si myslím, že v případě Zlína už jenom dneska za tu krátkou dobu, co jsem tady, tak jsem vlastně na takový Zlíňáky, kteří se vrací, kteří byli ve světě a vracíte, tak jsem na ně narazil. Mně se zdá, že tohle je určitý výsledek, který může člověka těšit. Protože, jak už jsem řekl, jednak se to nepodařilo zdaleka všude. A druhá věc je, že, a to je taková druhá zkušenost, kterou jsem udělal, že člověk zjistí, že státy, země, že ten jejich vývoj je vlastně daleko křehčí, než jsem si kdy myslel. Jsou země, které byly relativně úspěšné a ten jejich vývoj se zlomil, zhoršil, klopítají a ten vývoj té země se zkomplikoval. A stejně tak znám země, které naopak překvapivě vyrazily kupředu. To mi vlastně v jisté chvíli došlo, že ty vývoje státu jsou daleko křehčí, daleko nevyspytatelnější a daleko víc v rukách těch lidí, kteří v nich žijí. Že vlastně ono, to, jaký bude budoucnost České republiky, je poměrně docela otevřená věc. A ono je to otevřená věc, zvlášť v takové situaci, v jaké se nacházíme dnes. Protože to vy všichni dobře víte, že se nacházíme v situaci poměrně nejisté. V České republice budeme čelit zřejmě v tomto roce inflaci kolem 14%. Kdyby se náhodou zastavil plyn, tak nám elektrika stoupne třikrát, její cena, teda cena elektřiny půjde, řekněme, odhadem třikrát nahoru. Jako vlastně to je poměrně zase velice nestabilní situace, ve které víme, že to nebude jednoduchý vývoj a vlastně se s tím budeme muset nějak vyrovnat. Tu prognózu vlastně nikdo úplně přesně nezná. Teď ještě máme dneska jmenovaného nového šéfa guvernéra České národní banky, a Aleše Michla, kterého asi tady z nás zná, tak víme, že je to trošku výzva, protože ten má jiný názor na úrokové sazby, než to dosavadní vedení. Je tam trochu takový disident. Jako sám z toho nejsem nějak zoufalý, protože i já jsem měl určité pochyby, jestli zvedání úrokových sazeb je šťastná věc z hlediska konkurenceschopnosti českého průmyslu, protože také jsem to chápal, jako že to je zdražování vstupů pro podnikání, které může dokonce v jistém ohledu mít i inflační charakter překvapivě. Takže já si myslím, že tohle není tak úplně jednoznačné, že Rusnok, ta jeho politika, kterou zvolil, byla úplně jediná správná. Na druhé straně si nemyslím, že musí dojít k nějakému zvratu. Já to říkám jenom jako takový příklad, že ta situace dneska je nejednoduchá, nejistá a že my vlastně úplně nevíme, co nás čeká. No a v tomhle okamžiku je docela dobré si zajet do Zlína, protože jsem tady dneska navštívil ten objekt, který tady postavil Baťa v roce 1931. A zrovna Baťa je vlastně dobrý příklad podnikatele, který si v situaci, která byla vzdáleně podobná tomu, co prožíváme my dneska, připomínám, to byla velká
krize, že jo, tehdy v letech 29 vypukla. A zrovna Baťa je zajímavý příklad někoho, kdo si kupodivu v tomhle prostředí dokázal poradit. A dokonce na to prostředí, ve kterém docházelo k omezování obchodu, k celním překážkám, tak on vlastně dokázal pro tu svou firmu najít řešení, poměrně velmi inovativní a velmi zajímavé, kterým vlastně naopak začala ta jeho firma, dokonce dále rostla a rozšiřovala se. Takže víte, tohle je docela pěkný příklad, že i ty krize, jakkoliv to bývá věc komplikovaná, těžká, jakkoliv to je spojeno také s nepříjemnostmi a často na to řada lidí doplatí, to je bohužel pravda, ale přesto ty krize jsou okamžiky, ve kterých se rozhoduje, jak se ten či onen stát, jak se mu bude dále dařit. Rozumíte, je to zlomový moment, ve kterém jde o to, jak se zachováte a co s tím uděláte. Jako ten Baťa si s tím uměl poradit, tak i dneska v tom Česku vlastně jde o to, jak si s tím poradíme, co si s tou situací počneme. Ona je sice, v některé věci prostě neovlivníme, je to prostě pohyb na ceny energií a ty danosti, které jsou, ale jde o to, jak se zachováme, jak na to budeme reagovat. Takže myslím si, jakkoliv jsem řekl, že ten výhled je, jako kdyby vypadá chmurně, tak to v něčem je zase určitá šance a příležitost. Takže a připadá mi, že zrovna tady ve Zlíně jsou kupodivu příklady toho, že to jde i v takových situacích. Vy jste to řekla vlastně docela dobře v tom svém vystoupení. Vy jste řekla, že největší kapitál jsou lidé, něco takového. A to si myslím, že je dneska věc, která se obecně pokládá za velmi důležitou a podstatnou. Vím, že dělali v Americe nějaký průzkum, kde zjistili, že vlastně 70% všeho je lidský kapitál. Abych vám to řekl na takovém příkladu, který používám. Německo bylo po druhé světové válce totálně zničené. A přesto, jak víte, tak pak došlo k tomu, že neuvěřitelně krátké době Německo jako kdyby povstalo z popela. Když se to analyzuje, já samozřejmě vím, že to bylo za pomocí finančních prostředků, které přišly ze Spojených států a podobně, že to byla obrovská podpora, ale ten vzestup Německa, ten se dá vysvětlit především tou silou toho lidského kapitálu, který v tom Německu byl. To je konkrétní příklad významu lidského kapitálu. Oni měli inženýry, oni měli prostě to lidské vybavení, které vlastně, když dostalo šanci a peníze, tak dokázalo to Německo neuvěřitelně rychle celé obnovit. V tom skutečně se potvrzuje takový školský příklad, proč skutečně platí, že ten lidský kapitál je vše. A proto je tak důležité, jak jsem řekl, když se ti lidi vracejí, když se i ti mladí vracejí. On je vlastně strašně dobře, když jdou ven a když poznají, nějakou dobu tam dokonce pobudou. Ale je zajímavé a pro mě hrozně důležité, když narážím na celou řadu těch mladí lidí, kteří se vracejí zpátky. No a takže to je to, co já bych chtěl Zlínu k těm 700 letům popřát. Aby měli řadu takových, kteří byť odejdou, tak se k vám pak vrátí. Já jsem to zažil ještě, když teda jste zmínila to Ostravsko. Ještě jednu věc bych řekl. My jsme na Ostravsku vlastně také docela těžce se drápali, že jo, kupředu. A zajímavé bylo, že před tím rokem 2008 se Ostravě začalo dařit. Ostravě a možná Ostravsku, celé té aglomeraci. Jako kdyby dorazily k nám peníze, začalo se u nás stavět. Předtím, než vypukla ta krize, tak najednou prostě došlo k jakémusi boomu. Vlastně pozval se Kolhás, architekta, vypadalo to na obrovské možnosti. Také dokonce z hodoukností jsme pozvali k architektu Jiřičnou a podobně. No a pak přišla krize. A vlastně jsem to zažil na vlastní kůži, jak tehdy nás ta krize zastavila. Ten velmi slibný vzestup, který byl, tak ta krize prostě srazila. No a já to říkám proto, že si uvědomuju, jak vlastně i teď se dostáváme do situace, která nás může buď srazit, anebo si s tím nějak poradíme. Najdeme způsob, jak v tom žít a jak v tom fungovat. Takže já vám přeji, abyste i vy teď v těch podmínkách, které nebudou možná lehké, v těch měsících, co nás čekají, abyste našli způsob, jak tady existovat a jak činit dále Zlín přitažlivým městem. Protože mně připadá, že vaše město je právě takové, že tady máte ten duch, ve kterém se snažíte hledat cestu a učinit to místo přitažlivé pro lidský život. Mně to připadá, že to jsou věci, které budou stále důležitější. Aby se v tom místě dobře žilo. V minulosti jsme měřili úspěch podle počtu nových pracovních míst, které jsme vytvořili a podle podobných kvantitativních ukazatelů. A dneska se mi stále více zdá, že to stále silnější kritérium je,
aby to bylo příjemné místo k životu. Ptal jsem se pana primátora, jak je to s tou slivovicí tady, jestli se daří prosazovat ten zdravější životní styl. Pokud si pamatuju, tak i Baťa byl bojovníkem, teda je to tak, nemýlím se, ano. Nechci vám do toho tady mluvit, jako jo. V podstatě to není nějaká snaha do toho intervenovat, ale myslím, že to byl pan, primátor, který prosazoval ten zdravý životní styl, tak i v tom bych vás chtěl povzbudit. Jako, aby se hledal způsob k dlouhoudržitelnému zdravému životu a aby ten 700 let byl jenom takový rozjezd do budoucnosti. Tak přeju hodně štěstí. Já děkuju. Ještě vás poprosím setrvat na místě, protože pak bude prostor pro vaše otázky, takže klidně, jestli vás teď něco napadne, tak si to trošku uschovejte a bude příležitost, protože druhým přednášejícím v tomhletom prvním bloku je pan Ondřej Ševeček, který je zlínským rodákem a taky patriotem, jak sám říká, a absolvoval historii na Filozofické fakultě Ostravské univerzity a od roku 2013 vede Filozofický ústav Akademie věd České republiky. Zabývá se moderními hospodářskými a sociálními dějinami, studiem nadnárodních korporací a dějinami průmyslového urbanismu a ekonomického a sociálního myšlení. Napsal knihu Tovární města Baťova koncernu, ale taky jako jeden z editorů se v poslední době podílel i na přípravě publikace mapující moderní dějiny Zlína, jež vzniká právě v rámci oslav 70. jubilea města. Trvale bydlí ve Zlíně a, jak sám říká, je to úžasné místo k životu. Tak, pojďme na to. Pojďme i my zmínit to, jak to máte vy v souvislosti právě s těmi 700 lety, když to řeknu takhle přesně, a vaším životem tady. A jak to vnímáte třeba i z hlediska toho, co píšete ve svých knihách. Tak já moc děkuju také za pozvání. Jsem rád, že tady můžu dneska s váma být a vlastně trochu něco i sdělit ze svých myšlenek, když teda doma takhle v poslední době se pisu něco k dějinám Zlína. Navázal bych tady na kolegu Zaorálka, jenom bych řekl, že ve Zlíně nejsou jenom baťovské tradice, ty převažují v našem druhém svazku knihy, ale předtím skutečně jedním z důležitých odvětví bylo tady ovocnářství. Tady, když vidíte ty kopce dookola, tak tady všude byly trnky, švestkové sady a tak dále. A sušilo se tady ve velkém ovoce a vyvážela se slivovice skutečně až do Vídně. A pak teda přišel Baťa a všechno nějakým způsobem změnilo svůj směr a i tady tenhle průmysl do té doby poměrně významný, tak pokleslo a přenechali jsme ho sousedním Vizovicím a oni tam v tom nějak pokračují. Já když jsem přemýšlel nad tím, co bych tady vlastně v těch kulisách teda Baťova obchodního domu, ani jsem nevěděl, že vlastně za mnou ještě bude tady tohle krásné panorama, co bych řekl, tak myslím si, že bych v zásadě navázal na pana primátora a pokusil se říct něco spíš tedy k té velmi blízké minulosti, právě k době, kdy to město vznikalo. Je pravda, že ten proces nebyl vůbec jednoduchý a přímočarý. Byla to seskupení různých problémů a krizí. Já jenom bych chtěl říct, že my často lidi ze Zlína mají takový pocit, že vlastně ten vývoj za Bati, že byl jako velmi úžasný, přímočarý a tak dále, ale jako obecně, vlastně když si vezmeme tu situaci, ve které se ta společnost nacházela, tak z takového širšího pohledu, tak ty historické knížky, které pojednávají o téhle epoše, tak se jmenují třeba Věk katastrof, nebo Století extrémů, nebo Do pekla a zpět a tak dále. A v principu to byla ta doba, kdy Baťa začal podnikat. Je pravda teda, že to založení firmy spadalo ještě do takového toho konjunkturního cyklu, kdy vlastně dobíhalo to dlouhé 19. století a hodně se prostě zakládalo podniků a celkově to byl velký vzestup vlastně té české společnosti. Nicméně už tenkrát samozřejmě existovaly problémy jako krize a tak dále, takže postupně Baťa se s nimi musel vyrovnávat a co podle mého soudu bylo fenomenální, že to je vlastně celá série kroků, která se tomuto člověku z hlediska tedy rozvoje jeho biznesu a podnikání povedla. A že vlastně dokázal vždycky nějakým způsobem najít odpověď nebo směřování vlastně kam jít.
Když bych zmínil z mého pohledu takové ty nejdůležitější milníky, které vlastně byly v jeho podnikání, tak on v podstatě začínal velmi skromně a vyráběl to, co se tady vyrábělo vždycky v okolí a nebylo ničím výjimečné. To byly takové jako valašské houněné papuče, což byly v podstatě na zimu, dělali to líp i třeba v Kostelci sousedním a tak dále. A co ho začalo odlišovat, bylo to, že si vlastně našel úplně nový produkt. On vlastně pochopil, že tohle není ta cesta, že pokud chce svůj podnik rozvinout dál, tak si prostě našel produkt a začal vyrábět vlastně boty, které tu firmu postavili na nohy a udělali z ní značku. Byly to vlastně takové lehké, říkalo se tomu zéglové boty, plátěné v podstatě z takové plachtoviny boty, levné, s koženou podešví a ty se staly obrovským trhákem. A už před první světovou válkou se vlastně vyvážely v široce po rakousko-uherské monarchii, na Balkán, dokonce do Palestiny a tak dále a tak podobně. A to byla vlastně taková jako první věc, že každý si už v té době jako spojoval Zlín právě s výrobou téhle obuvy a Zlín se skutečně ještě před první světovou válkou stal významným centrem obuvnické výroby. A nebyl to jenom Baťa, ale byla tady řada, minimálně 5 poměrně jako velmi úspěšných podniků na svou dobu a vlastně stalo se centrem obuvnického průmyslu. Pak jako do toho přišla první světová válka a jenom když teda mluvíme o tom věku extrému, tak možná vlastně teď to mám v živé paměti, protože jsme psali vlastně, jaká situace vůbec byla lidí v téhle době, tak myslím si, že nikdo z nás, jak tady sedíme, tak takovou situaci vlastně nepamatujeme. Jo. Prostě první světová válka, v okolí velkých měst mizely vrány, veverky a tak dále. Prostě jedlo se, co se dalo. Ne, že by to bylo až tak neobvyklé, jestli jste třeba četli Babičku od Boženy Němcové, tak víte, že tam byla rodina Kučerova, kteří jedli veverky, ale tenkrát se opravdu jedli veverky ve velkém. Prostě zkrátka proto, že ten rozsah té katastrofy byl prostě neuvěřitelný. Jo, to byla, jenom z českých zemí bylo mobilizováno 1 400 000 mužů, 140 000 podle odhadů jich padlo na frontě a zhruba 300 000 zemřelo mužů, teď mluvím jenom o mužích, jo, vlastně v rámci té války. Jo, tak jenom si to představme, co vlastně tenkrát ti lidé prožívali a to byl vlastně druhý moment, velice zlomový, protože vlastně tenkrát se rozhodovalo skutečně o existenci tady toho města, životů řady lidí a tak dále. A je to svým způsobem jako neuvěřitelné, protože to nejenom nesouvisí úplně s podnikáním, protože to nebyla jako výzva, které běžně čelí podnikatelé v tom slova smyslu, že inovujete nějak výrobu a tak dále, ale šlo o to, aby tyhle továrny, které vlastně se orientovaly úplně jiným směrem, vyráběly lehkou plátěnou obuv, tak aby dokázaly vlastně se začlenit do té válečné ekonomiky a získat vlastně zakázky od eráru, protože jedině tak jste mohli přežít. A vlastně byl to Tomáš Baťa, který nějakým způsobem ty zakázky sem dokázal přinést do Zlína, i když teda vlastně to muselo být nesmírně náročné, protože vlastně v tom Rakousku-Uhersku v principu existovaly 3 ministerstva, od kterých se dala taková zakázka získat. A vlastně všechny ty zakázky byly už dopředu nasmlouvané, protože existovaly firmy, prostě, které byly dodavateli obuvy pro Rakousko-Uherskou armádu. Byly to firmy, které naopak vyráběly těžkou koženou obuv, měly koželužny, byla to firma Budišovský v Třebíči, členové, a byl to takzvaný konsorciální jako průmysl. No a Baťa, když tam teda přijel po té mobilizaci, předtím byl na cestě v Egyptě mimochodem, protože si myslel, že se jeho podnikání bude vyvíjet úplně jiným směrem a hledal prostě odbytiště v Africe, tak ho s Tama prostě vyhodili. Řekli, pane Baťo, tady jako my máme nasmlouváno a tak dále, tak jako co chcete. A je svým způsobem, a nakonec teda on byl tak vytrvalý a obcházel to ty ministerstva, že nakonec získal skutečně jako první zakázku, která využila to jeho portfolio výrobní. To znamená, že získal zakázku od ministerstva veřejných prací právě na lehkou obuv do vojenských lazaretů. A díky tomu ale se mu podařilo jako ukázat, že je schopen plnit ty zakázky a šel do takové jako zajímavé politické hry,
kdy vlastně seskupil všechny ostatní nespokojené továrníky nebo producenty, takzvaný nekonsorciální průmysl, a šel proti tady těm konsorcím, které dodávali. A vzhledem k tomu, teda bohužel, že ta válka byla příšerná a to ten celkový kontext takový, že jenom v rakousko-uherské armádě sloužilo víc jako 9,5 milionů vojáků a prostě bylo potřeba toho daleko víc, tak vlastně se mu podařilo se uchytit a stal se skutečně jedním z největších producentů této válečné obuvy. A díky tomu vlastně ten průmysl zlínský mohl překonat tady tuhle éru, protože to byla doba, když jste se nedostal mezi ty dodavatele, tak opravdu se okamžitě se propadl a ty zavírali se živnosti. Všechno, co prostě nesloužilo válečné mašinerii, tak prostě bylo zrušeno. No a pak tam byl takový jako druhý okamžik, který zase přišel po skončení té války, kdy vlastně tu obrovskou válečnou továrnu musíte nějak převést do té nové reality meziválečného Československa, malého trhu se spoustou problémů. A to vlastně byl další, druhý takový hvězdný okamžik v roce 1922. Asi znáte všichni ty známé plakáty Baťa drtí drahotu, že dokázal vlastně na tu politiku zpevňování měny zareagovat tím, že vlastně udělal tenhle krok a slevnil své produkty a tak dále. Ono to byla série poměrně složitých kroků a pak následoval ještě další krok, o kterém vlastně už se zmínil pan Zaorálek. To bylo v době vlastně velké hospodářské krize, jak vlastně skákali lidi z těch mrakodrapů New Yorkských a tak dále. Tak tam vlastně zase Baťa zvolil jinou cestu a vlastně v momentě, kdy tu jeho obchodní expanzi, která byla obrovská v těch 20. letech, v podstatě zablokovali ze dne na den, protože on šel vlastně expanzí typu přes obchod, tak vlastně našel si cestu vlastně přemísťování výroby a zakládání těch výrobních jednotek přímo v těch státech a tím dokázal obejít ty celní bariéry a uchytit se tam, vlastně investoval do toho nemalé prostředky a vlastně zajistil si expanzi na další dobu. A jenom když jsem zmínil tady těhle pár okamžiků z dějného podnikání, tak to si myslím, že takový jako běžný podnikatel zvládne tak jeden takovýhle krok za život a on jich vlastně zvládl několik v tom krátkém životě a právě proto se dostal na hospodářský olymp, dá se to tak říci, že to skutečně byla firma, která byla mimořádně významná a já mám velice rád teda jeho současníka Josefa Aloise Schumpetera, což byl jako významný ekonom, myslím, že jeden z nejvýznamnějších i myslitelů ekonomického myšlení ve 20. století, to z okolností rodák z Třešti. A ten vlastně má pro tenhle, zejména tenhle typ podnikatelů, tak mluví o tom, že vlastně ta podnikavost a ten duch, že to je vlastně nějaký proces v podstatě jako kreativní destrukce, jo? Přičemž teda klade, říká dokonce vichřice kreativní destrukce, že se prostě všechno změní, když prostě někdo změníte tu oblast podnikání. A já si myslím, že když se tady dívám na ten Zlín, a kdybychom si tady promítli fotky třeba ještě z roku právě 1922, předtím, než tady byla zahájena ta Baťová, jakoby skutečně americká revoluce, a viděli byste, jako, jak to tady vypadalo a co bylo vlastně za 10 let po jeho smrti, tak to je jako kdyby se tady opravdu prohnalo tím Zlínským údolím tornádo a všechno se změnilo. A zároveň jenom bych chtěl říct ještě jednu, a už skončím, myšlenku, že myslím si, že nejde jenom o to, že tady Baťa založil nějaký podnik nebo vybudoval nějaké město, ale byl to skutečně člověk, který byl na špici své doby a ti lidé stejného typu, jako byl on, a to je jedno, jestli to byli lidé, kteří zakládali velké firmy v Americe, jako US Steel nebo Henry Ford, tak v podstatě změnili absolutně výrazně ten svět a celý ten model i podnikání už se vlastně nešlo vrátit zpátky před tu dobu, jo, než oni začali podnikat. Takže v tomto smyslu to byla vlastně revoluce jakoby dokončená, která změnila výrazně svět a na Zlíně je to vlastně materializováno. Jo? Že vlastně vidíte, že se změnilo úplně všechno v principu. Tak
Děkuji za pozornost. Doufám, že jsem nemluvil dlouho. Ne, já myslím, že to bylo naprosto v pořádku. Samozřejmě teď přijde diskuze, takže já poprosím hostesky, které mají případně nachystané mikrofony, pokud bude nějaký dotaz, tak klidně stačí zvednout ruku, oni přijdou a můžete oběma pánům dotazy pokládat. Já možná jenom takto řeknu, že si vzpomínám ještě teda ze svých studií tady na Baťovce předmět soustava Baťova řízení, který prostě i nás všechny, co tam studujeme, opravdu učí tomu, co ten Baťa vlastně dokázal, co vlastně dělal. A když si to vezmu takhle z toho hlediska, tak ať už si člověk zapamatuje to, co jste říkal, spoustu těch věcí, tak mě vždycky imponovala jednak jako ta věc, když se podívám na Zlín, já tam vidím tu architekturu toho Corbusiera, prostě ať člověk chce nebo ne. A druhá věc je, když jste zmiňoval tady tyhle ty věci, že zavedl to ukazování krav, když chtěli, aby vlastně měli ty obědy vlastně takové jakože lepší, tak museli mu vždycky každý určitý den předvést vlastně před kancelář dole, udělat takovou prezentaci krav stáda, aby zjistil jakože jak jsou na tom a aby opravdu tam nedávali žádné vyhubnuté. A tak si vždycky říkám, že opravdu i tohle to ta demonstrace, že je naučil vlastně nějakému systému pravidelnosti a takhle, že v tu chvíli dochází k tomu, že ti lidi si na to zvyknou, že se naučí prostě v té krizi prostě se držet těch jednotlivých pravidel, těch přesných režimů a těch konstrukcí, které jsou připraveny předem a najednou přestanu trošku vnímat to, co se děje kolem. Takže tu krizi trošku, neříkám, že úplně pustí pryč, ale soustředí se právě na ty jednoduchosti, na ty základní věci, které se dějí kolem nich. A možná, že to je taky cesta, jak se tady z té krize dostal ven, protože se nesoustředil až tak na to okolí, ale soustředil se jakoby na tu firmu a na to, aby ti lidi, které tam pod sebou měl, tak přenesl. Tolik za mě, ale já jsem říkala, že jenom využiju toho času, abyste mohli položit své dotazy vy. Takže jestli máte nějaký dotaz, tak směle do toho. A bylo ticho. Já jsem chtěl říct, že tady začal jsem mluvit o krizi, já jsem nechtěl vyvolat dojem, že jsme v krizi. Jako to by bylo tak nějak nepřesné. Že jo? My jsme v situaci, kdy se obáváme recese, že jo? Protože objednávky z Německa těch ubývá, takže vlastně se máme důvod obávat. A to, co bych řekl, je dneska je nejistota. Není to tak, že bych tady chtěl přijet říkat, že budeme v krizi. Ne. My se obáváme recese, která bohužel může být, leco z tomu nasvědčuje, ale co přijde, to vám asi dneska nikdo úplně jistě neví. Ano, ono se tomu říká možná i změna. Otázka je, jestli k lepšímu nebo k horšímu, nebo co vlastně nastane. Tak, byl tam dotaz vzadu někde, vidím, ano, zvednutou ruku, tak poprosím mikrofon, jestli by bylo možné. Dobrý den, Dušan Svěčka, Zlínský kreativní klaster. My se zabýváme právě rozvojem kreativity a podnikání tady na Zlínsku a vnímáme to právě jako tu příležitost pro budoucnost k tomu rozvoji, jak jsme o něm mluvili, a možná k překonání těch krizí a těch těžkých okamžiků. Chtěl jsem se zeptat, jestli vy vidíte v té kreativitě také podobnou věc, nebo byste měli jiný recept, jakým způsobem se dál pohnout vlastně ve Zlíně do budoucnosti. Já na to musím odpovědět, protože jsem se tomu teďka právě na Ministerstvu kultury věnoval, tomu kreativnímu odvětví. Dokonce jsme kvůli tomu založili nový odbor, přijali jsme nové lidi, protože na tom ministerstvu nikdo nebyl, kdo by byl schopen se tím zabývat. A já jsem vlastně byl trochu nemile překvapen v tom, že jsme v České republice v téhle oblasti zaostali. Vlastně, že vlastně ten stát se tomu nevěnoval. Já vám rovnou řeknu, že když jsem se o tom bavil se šéfkou legislativní, teda ekonomické rady, tak mi řekla, že kreativní odvětví, to je záležitost privátu, s tím stát nemá nic společného. Což já si myslím, že tak úplně není, protože najdete celou řadu zemí, já nevím, Holandsko, Dánsko, je dneska spousta, Británie, dokonce Spojené státy, tam prostě zjistili, že creative industry nebo entertainment industry je vlastně obrovský tahoun, dokonce začal astronomicky se prosazovat i vůči ostatním oblastem i průmyslu. Mně připadá, že pro Českou republiku je to nesmírně důležitá oblast, že já jsem právě mám velkou radost z toho, že tady ve Zlíně se tomu věnujete. Myslím, že tady to prostředí je ideální a připadá mi, že to je... Já jsem četl někde v německých novinách, že ten creative industry už tam předstihl dokonce i průmysl chemický a umístil se někde na druhém, třetím místě za automobilovým a podobně. Takže on se opravdu probojovává do čela. A já bych byl rád, kdyby v Česku jsme tady tohle vnímali a abychom to, co jsme, pokud jsme zmeškali, abychom to dohnali. Jako zaplať pán Bůh, to už dneska vidím v Brně, v Olomouci a jinde. A já jsem hrozně rád, že jsem zjistil, že se tomu věnujete tady ve Zlíně. Je to přesně ta oblast,
která podle mě má budoucnost a bude to rozhodovat o tom, kdo z téhle krize vlastně vyjde jako úspěšný a kdo naopak se v ní ztratí. Děkuji. I za dotaz, i za odpověď. Já ještě jedno dopovím. Já jsem, když to mluvíme o tom creative industry, abych to rovnou spojil s kulturou. A já jsem byl rád, že jsem mohl podpořit tady filmový festival ve Zlíně, který, jak jsem zjistil, za pár dní zase začíná další ročník. A já jsem tady všem zdůrazňoval, že to je strašně důležité, že to ve Zlíně je. Jako tento typ akcí je podle mě také strašně důležitá součást života. Já vím, co pro Ostravu znamená Colors of Ostrava, co pro filmový festival Karlovy Vary znamená pro Karlovy Vary. Jako tento typ akcí to nějak trochu patří k té kreativitě a inovaci. A já vlastně, pokud bych mohl, tak bych zase se snažil takovýmto akcím, nebo je Jihlavský festival, že jo, filmový. Jako připadá mi, že to strašně vytváří obraz toho místa a že mu to dává jako kdyby charakter. Takže nejenom teda ta kreativní industry, ale i ty kulturní akce, které tady máte, tak by připadá mi strašně důležité je tady třeba díky tomu, že situace dneska není jednoduchá, tak jako je nenechat propadnout. Je to pro budoucnost toho místa strašně důležité. To je právě ta přitažlivost toho života. To je právě to, že ten život v tom místě má smysl. Že tady je co dělat a že tady je něco, kolem čeho se ten život točí, že to má i obsah. Takže já jsem přesvědčen, že kultura zase mi připadá, že je omyl, pokud se vnímá jako něco na okraji. To je i ona, kultura rozhoduje o tom, jak je vlastně ten život v tom místě zajímavý a jak je přitažlivý. Jako dokonce jsem si všiml, že ve světě v některých slavných městech, když se dělají volby do těch velkých měst, tak dokonce to, co je volný čas a kultura, často ty volby tam vyhrává dneska, protože se z toho stává, trávení volného času se tam stává jedním z klíčových témat a to bude podle mě i u nás stejné. Takže já si vážím toho a věřím, že i vy tady jste rádi, že to máte. Já možná jeden dotaz tady k tomuto, možná, že nám to ukázalo tady v tomhletom případě, jak ta doba covidová zasáhla, že tu kulturu je potřeba neustále si osvojovat a že nám to opravdu chybí, protože po ty dva roky se to najednou změnilo. Vidíte to vy třeba podobně, že je možná i zasáhla nějaká vyšší moc, aby jsme si možná vážili opravdu toho, co máme, protože někdy se říká, že když jsme v tom daném regionu, tak nevidíme to, co se děje kolem nás a to, co tady máme jako unikát a musí přijít někdy někdo od jinut, když to řeknu třeba z Ostravska nebo z Prahy a podobně, vidí ten potenciál v něčem úplně jiném, třeba než vidíme my, protože pro nás je to tady třeba běžná záležitost. Tak jak je to třeba tady z tohoto pohledu? No, tak určitě je to tak, že někdy ten člověk příchozí vidí něco, co my nevidíme. Já teda, když jsem, že ty dotazy směřovaly k dnešku a možná i k tomu pojmu krize, já si vlastně taky nemyslím, že jsme v tuhle chvíli v krizi, ale vlastně si spíš myslím, žijeme v zajímavé době, jak se říká, nedej bože, aby jsme žili v zajímavé době. A jako historik se na to dívám s takovou jako delší perspektivou. Jo? Tak jenom chci říct, že vlastně ta role těch historiků je upozorňovat na různé věci, i na ty temné stránky historie, právě zpochybňovat takové ty jistoty, že já nevím, po roce 89 jsme si všichni mysleli, že je prostě konec historie a tak dále. Já jsem to jako historik, která úplně nikdy tuhle tezi nedokázal pochopit a myslím si, že vidíme, že není. A jako z hlediska těch dlouhodobých trendů si kladu spíš otázky, že jo, tak myslím, že je evidentní, že svět se jako velmi rychle změnil, zejména po takové té druhé vlně globalizace, která, já jsem mluvil o té první v 19. století, pak byl nějaký propad. Jo, když bychom to vzali třeba i statisticky, tak třeba v roce 1900 bylo asi 3000 nadnárodních korporací, které fungovaly. V roce 2000 jich bylo 63 tisíc. Řada z nich byla větší než prostě ekonomiky celých států. To se vlastně diametrálně změnilo, a zejména po tom roce 70. A vlastně byli jsme ve fázi velmi intenzivní vlastně globalizace a teď se opravdu jako ptám, jestli vlastně ta globalizace bude pokračovat, anebo je v úpadku vlastně, jo? Že to je jako jedna z těch věcí, které si myslím, že jsou úplně klíčové i pro podnikatelský sektor, jako vůbec jako si nějak říct, v jakém trendu jsme teď, co se týče jako politiky, že jo, světové, tak já si myslím, že ta obrovská změna nastala v tom mezinárodním systému, že skutečně žijeme v podmínkách nějakého jako nového multipolárního světa, že se to jako velmi
změnilo všechno. A není to třeba jako za studené války, že jo, kde prostě teda se držely nějaké dva bloky pod krkem. Teď vlastně s tím narůstají i ty nejistoty, vidíme. Jo, že já mám pocit, že jsme vlastně dlouhodobě některé věci možná neviděli nebo nechtěli vidět, že narůstají určité typy rizika právě i pro podnikatele, pro třeba jejich výrobní jako řetězce rozvržené napříč celou planetou. Že? Ten svět je pospojovaný na jednu stranu, je vlastně globalizovaný od 70. let výrazně, na druhou stranu vidíme, že nemizí ty rozdíly a to je věc, která se bude, i když to zní jako velmi obecně, promítat i do toho, jak vlastně bude fungovat Česká republika, která v principu je region jako sama o sobě a nedejš to naše kraje a naše města, jo? Protože i naše firmy třeba větší jsou součástí, že jo, velkých nadnárodních korporací, máme tady prostě nějaké subdodavatelské řetězce a vidíte, že tohle je to, co si myslím, že všechny znepokojuje, protože ta nejistota je vlastně značná a narůstá. Takže jako je otázka, jestli se, jak se vlastně to všechno bude přeskupovat. Zajímavé téma, tak se musím připojit. Já vám řeknu konkrétní příklad, abyste si to hned rychle představili, o co jde. Seděli jsme na vládě uprostřed covidové krize, ve chvíli, kdy kulminovala, a ptáme se ministra zdravotnictví, kolik máme léků z Číny? Protože víte, že se situace začala houstnout i mezi Čínou a Evropou. Ptáme se, kolik má Evropa dodávek výrobku z Číny? Říká no 70%. Kolik má Česká republika? Tak tuším, říkal 35%. Tím jsme byli konfrontováni s tím, že takovýto obrovské procento těch přípravků farmaceutických přichází z Číny. Ve chvíli, kdy jsme nebyli si jistí, jestli je zítra dostaneme, tak jsme se, a vlastně to je něco, čím se nikdo nezabýval. Žijeme v globálním světě, jo, všechno to tam kolotá, všechno to obchodujeme a nikdo si moc nelámal hlavu s tím, kolik, poprvé vlastně byla položena ta otázka, kolik toho máme z Číny, co kdyby zítra jsme si to museli vyrábět sami, no samozřejmě jsme zjistili, že toho nejsme schopni. Že vlastně jsme, že ta propojenost je taková, že my vlastně nejsme schopni, takže poprvé nás napadlo, a není to strategická věc, neměli bychom si říct, že některé klíčové výrobky lékařské nebo medicínské, jako ty nějaké ty základní léky by měla ta země vyrábět sama. Uvědomte si, že poprvé nám to prostě přišlo jako něco, čím bychom se měli zabývat. To máte, dneska se tím zabýváme v souvislosti s energetikou, ale ta covidová krize nám tohle téma přivedla. No a takže vlastně tím se začal proces, říká se tomu, že lokalizace výroby, že vlastně se řekne, že strategické věci, ať je to teda zdravotnictví, nebo je to energetika, jak vidíte teďka jedno z klíčových témat dneška, tak musíme být schopni si to zajistit tak, aby to bylo bezpečné. A to je novum. A díky tomuto novu dneska můžete v zahraničních novinách číst titulky Konec globalizace. To běžně najdete. Konec globalizace. Prostě jak v tomhle světě, ve kterém se najednou začne preferovat bezpečnost těch toho zboží, bezpečnost, navíc ještě došlo k obrovským problémům, které se týkají těch dodavatelských řetězců. Že? Byly přervány vlastně dodavatelské řetězce, to, co se předává, co se převáží po mořích. Jako ukázalo se, že celý ten systém se vlastně v covidu zhroutil. To byl další faktor, který jako kdyby vyvolal tu otázku, nekončí teda celý ten proces globálního propojení světa. To, čemu dneska čelíme, je otazník, jestli se nám ten svět nerozlomí. Jestli nevzniknou dvě hemisféry, jestli se dokonce nevytvoří dva finanční systémy, jestli se nevytvoří dva systémy, které budou samostatně zbrojit, které budou samostatně obchodovat a které... Je to něco, co si můžete představit tak, jako že si přečtete knížku 1984 George Orwella a v té knize on má de facto svět rozdělený tuším do tří, ne do dvou, jak jsem řekl, hemisfér, ale do tří. Já už nevím, jak se to přesně jmenuje. A já jsem to vždycky pokládal za děsivou vizi, jo? Protože když rozdělíte ten svět na takovéto tři místa, tak většinou to jedno tští na to druhé z oheň a síru. Že jo? To znamená, to je samozřejmě, to má strašně konfrontační a eskalační efekt. Proto jsem to pokládal za zlou vizi. A já se prostě bojím toho, že by skutečně jsme šli do světa, ve kterém se ten svět rozdělí. Protože řeknu něco, co vám připadá triviální, ale je to tak. Já si nedovedu představit, že bychom v tom rozděleném světě řešili problémy environmentální, klimatické, řešili problémy odzbrojení a problémy, to všechno, co na nás plásí, že bychom to řešili každý zvlášť, to je prostě nepředstavitelné. Takže mi tohle připadá, že to by byla ta cesta do pekla, jak se říkal, z pekla do pekla. Takže jako tohle je dneska velká otázka, která tady visí.
Je to tak, že tohle je oddělování, decoupling a podobně, které už je v chodu a které bude v budoucnosti? A nebo je to tak, že ty globalizační síly jsou tak silné, že to nakonec stejně ten svět pohromadě udrží? My tu máme vlastně střed těch odstředivých a dostředivých sil. Protože samozřejmě si asi taky dovedete představit, že ty dostředivé síly jsou taky silné. To propojení toho světa v oblasti ekonomické, finanční, tam jsou také silné tendence, aby se to nerozpadlo. Vidíte, ta Čína je s námi propojená způsobem velkým, to znamená, jak to vlastně budeme dělat, co bude z toho, z té strategie dělat si základní věci sami. Ale to znamená, něco se měnit bude v těch oblastech bezpečnostní, možná i té zdravotnické a dalších, energetické. A na druhé straně já za sebe říkám, že si nedovedu představit, že by se ten svět opravdu takto měl rozpadat, protože si myslím, že v takovém světě by se moc nedalo žít, že by to prostě mělo velmi, velmi neblahé důsledky. A to je to, co je dneska jakýsi otazník. A ten padá na všechny. Takže já nechci mluvit o krizi, ale je to nejistá. Je to nejistý vývoj před námi. Stejně jako je nejistý vývoj, bohužel musím říct, i nad Evropskou unii. Poslední vystoupení teďka úplně čerstvé Emmanuela Macrona. Macron prostě říká, musíme Evropskou unii reformovat. Prostě v téhle podobě s tím právem veta nemůže dále existovat, protože jsme neschopní se rozhodnout. No a hned proti tomu vystoupí 13 členů, kteří říkají, ne, my žádnou reformu nechceme. To vidíte tady v těch evropských podmínkách podobně zásadní debatu, jaká ta budoucnost vlastně bude. Ta nejistota, ta je tady všude. Ale to neříkám proto, abych vás nějak demobilizoval nebo abych tady nějak deprimoval. Tady se slaví dneska 7. narozeniny. Já to jenom říkám, že jako... Tady jde o to kreativně ten chaos zpracovat. Vy jste řekl, že se nebojíte Schumpetera, tak já říkám také, jako, jak to říkají ti Číňané, chaos pod nebesy, jak to říká se, situace nemůže být lepší. Ten chaos, jako kdyby dává, to je čínské přísloví. Jako. Takže ten chaos vlastně dává šanci do toho nějakým způsobem vstoupit a nějak to uspořádat. Jako zatraceně těžký úkol, ale je to lepší, než kdybych vám řekl, všechno je hotové, nemusíte nic dělat. Naopak, je třeba něco podniknout. Děkujeme. To myslím, že bylo krásné takové závěrečné slovo toho prvního, aspoň co pro vás máme připraveno, bloku.